Eddie mi poslala textovku, jak mám odpovědět? Hustě. Jak? Pošli emoji. Tak jo, hustě. Vítejte v tajném světě vašeho mobilu. Juhu! Kde žijí a pracují emoji jako jsem já. Každý z nás vyjadřuje jednu věc a po každý to musíme vystřihnout na výbornou. Přichází textovka. Odpověď zní pche. Co já? Co ty děláš? Děláš špatný obličej. Co to je? Sony Pictures Animation uvede. Můj kámoš Dean je tak trochu vadnej. Sláni, jak to, že umíš tohle? Jsem prostě takovej. Pomůžeš nám? Za mnou! Musíme se dostat z mobilu a najít zdrojový kód. Jdem na to! S Bohem, babi! Již brzy. Nejdřív musíme ohodnout heslo. Nazdar. Jakže se jmenuje ta jeho holka? Myslím, že... Tina. Přístup odeřen. Karen. Sara. Myslím Lupita, ale teď mi to nezní, když to říkám nahlas. Zjistěte, kdo jste. Mně se líbíš takový, jaký jsi. A prožijte dobrodružství. Páni! Které slovy nelze popsat. Nikdo neopustí mobil! Smažte je! Jsem plnej pocitů. Možná, že je správně, že mám víc než jen jeden výraz. Kde to jsem? Candy Crush. Mňam. Šťavnatý. Sežrání. Teď už nebudu jíst sladkosti. Fakt nikdy. High five, nedělej to. Nech toho, už to jednou vevnitř bylo. Emoji ve filmu. Tak, synku, co uděláme, když jdem ze záchodu? Umyjem si ručičky. Šlo se na velkou. Již brzy v kinech ve 3D.